Tak já jsem Jiří Hruška, učím na jazykovém gymnáziu Pavla Tigrida v Ostravě Porubě. A krom toho učitelování jsem vždycky dělal něco kolem umění, ať už divadla. Tam jsem dělal 10 let dramaturga festivalu amatérského divadla Maják. A potom jsem dělal 10 let na mezinárodním festivalu studentského filmu Ostrava Picture. No a v posledních letech jsem členem asociace učitelů filmové výchovy, takže vlastně se podílím na nějakých takových pedagogických aktivitách, kdy se snažíme filmové umění dostat do škol a zapojit do té výuky více kolegů, kteří z toho někdy mají trošku strach. Jak staré studenty filmovou výchovu učíte a podle čeho pro ně sestavujete tematický plán? Ta filmová výchova, respektive ten seminář, který máme, se týká studentů 4. ročníku. Má dotaci 2 hodiny týdně, takže je to jako relativně málo. Usilujeme o to, aby se stal 2letým seminářem. A je to rok od roku jiné. Jo. Tam je vždycky důležité, jaká se sejde skladba těch lidí. Takže my tomu vlastně přizpůsobujeme i ten tematický plán toho předmětu. Každý rok vlastně první hodiny vedeme debatu o tom, co ty studenty vlastně zajímá, čemu by se chtěli věnovat. Takže podle toho, co se tam sejdou za lidi, tak se pak i ta náplň proměňuje. Někdy je to víc teoretické, někdy tam je víc médií jiných a mediální gramotnosti, jindy je tam zase víc té filmařiny, když se sejdou lidi, které to třeba baví, mají s tím nějaké zkušenosti a chtějí to dělat. Vždycky to téma je tam nějak zastoupeno, ale ten rozsah je potom dán tím, jaká se tam sejde parta. Jak moc se za posledních 20 let změnila dostupnost techniky? Co se techniky týče, tak ten vývoj je jako bouřlivý, překotný, šílený a ta škola nemá šanci vlastně to stíhat. Jo. Takže z velké většiny to záleží na tom, co mají studenti. My poskytujeme opravdu jenom minimum těch věcí a to je třeba, že zaplatíme nějaký software, stříhový program, velmi často jenom na omezenou dobu, kdy se něco stříhá, takže ti študáci to využijí a pak se to zase jako vypne. Jaké digitální kompetence si studenti filmové výchovy mohou osvojit? Současná doba vlastně klade obrovský tlak na ty digitální kompetence, které se samozřejmě musí rozvíjet napříč předměty. My nemáme možnost na jazykovém gymnáziu prostě vytvořit předmět, který bude mít vysokou hodinovou dotaci. Takže my jsme zrovna nedávno řešili, jak ty jednotlivé kompetence v digitální oblasti zakomponovat do různých předmětů. Ať už se to týká českého jazyka, dějepisu, základu společenských věd, ale samozřejmě těch seminářů filmové výchovy a ten je proto ideální. Když to vezmete od začátku, od kraje, tak je to samozřejmě kritické myšlení, protože pracujeme s nějakými materiály, nad kterými musí ti žáci přemýšlet, dovednosti komunikační, protože samozřejmě pracují v týmu, digitální kompetence, to znamená práce se současným softwarem, internetem, vyhledávání, jako úplným hitem je dneska umělá inteligence. Zkoušeli jsme si nechat napsat třeba scénář ke krátkému sketchi a pak jsme vlastně ho vylepšovali, anebo naopak soutěžili s tím, jestli žáci vymyslí zajímavé větší scénář než umělá inteligence. A tak bych mohl pokračovat. Jak konkrétně propojujete film s dalšími předměty, které učíte? No, já se snažím film používat jak samozřejmě v tom semináři, tak v češtině a v dějepisu. Tam je to obrovské obohacení, jo, protože třeba probíráme Markétu Lazarovou, Vančuru, takže tu knihu čteme jako text, potom jdeme do kina, vidíme ten film a interpretujeme film a máme možnost vlastně nejenom porovnat různé druhy umění, protože to literární zpracování samozřejmě je úplně něco jiného než ten film, ale vlastně sledovat i posun režisérský. U té Markety třeba Vláčilovo vytvoření postavy, která v té Vančurově proze vůbec není a tak dále, určitě těch možností je strašně moc a dneska ten film je tak komplexní zážitek, že to by byla veliká škoda, kdyby ze školství vymizel. No. Co podle vás brání většímu podílu filmové výchovy ve školních vzdělávacích programech? Řada učitelů dneska bojuje s tím, že ten čas je nemilosrdný nepřítel, nestíháme probrat ty věci, které potřebujeme a každý tlak na to, ať tam zařadíte něco nového do toho svého předmětu je vnímán kriticky. Jo. Ale máme teď jako na škole novinku. Vznikl nám tam takový projekt takového jako didaktického kabinetu a připravujeme předmět, který by se měl učit příští rok, kde se vlastně všechny tyhle ty možnosti a dovednosti začnou řešit komplexně.
komplexně. Má to být předmět, kde se vlastně bude řešit jazyková výuka, zároveň vlastně budou pracovat s těmi učiteli těch exaktních předmětů, matematikáři, fyzikáři, češtináři a pochopitelně se tam budou vlastně projevovat i ty věci z té oblasti digitálu a filmové výchovy, takže o těch věcech třeba točí reportáže. Jo, může to být reportáž o tom, jak vypočítat kvadratickou rovnici. To se mi líbí jako super nápad, že se vlastně věci, které v těch jednotlivých předmětech bychom dělali solo, propojí v jediném a podstatným výsledkem bude, že ti žáci vlastně budou odcházet s těmi dovednostmi.